Tak naše společnost se zabývá výrobou kompozitových dílů pro mobilitu, zejména pro vlaky, autobusy, tramvaje, ale samozřejmě také pro odvětví ve space. Ano, takže kromě toho, že se lítá v rámci atmosféry, tam máme vlastně celkem pěkný projekt pro Airbus 350, tak vedle toho v poslední době začínáme lítat i do space a už to je třeba skoro 25% firmy, takže to bylo taky z pěkných úspěchů. Máme teďka dodávku fly modelu pro misi Plato, v rámci která by měla letět s Evropskou vesmírnou agenturou, je to vlastně vědecká mise, tak to byla taková první opravdu velká zakázka pro space. Na co můžeme být hrdí, tak určitě je to, že dodáváme partnerům, což jsou velké firmy, je to Siemens, je to Iveco, je to Airbus, jsou to celé řady renomovaných jmen našich zákazníků. Za druhé máme za sebou 30 let historie a řada našich zaměstnanců, kteří s námi jsou s námi stále, doufám, že jsou spokojeni. Jedna z těch našich vizí je být silným hráčem na trhu v tom našem oboru a být ne dodavatelem, ale partnerem těch našich velkých zákazníků. A i s těmi vlastně uzavíráme takové manželství, že jeden bez druhého nemůže fungovat. A my taky nesmíme zklamat v jejich růstu a z toho důvodu jsme nuceni v podstatě také růst současně s nimi, aby jsme naplnili jejich strategie a jejich cíle. Ta vize v podstatě neustále se naplňuje, ale řekněme, vždycky, když jsme si stanovili nějaký cíl, tak se nám ho asi zatím podařilo docílit. Ono se otevřou další dveře a vlastně zjistíte, že lze to dál rozvíjet. A náš obor nám nabízí velké možnosti uplatnění se tam, kde doposud to ještě nebylo možné. Takže stále nás čekají nové věci.